Vítej u dnešního videa, ve kterém se dozvíš, jak do sebe totálně pobláznit holku, aby tě tak říkajíc měla plnou hlavu. Napřed ale spolu my dva uděláme takový malej deal. V první řadě, pokud jsi tady novej, tak určitě sjeď dolů a dej odběr, to je naprostý základ. Ale dej tomuhle tomu videu like a ideálně komentuj, co konkrétně ti video dalo, jakou myšlenku ti přineslo, případně jestli ještě k němu máš nějakou otázku. A pokud máš kámoše, o kterém víš, že mu tohle video pomůže, tak ho s ním sdílej. Protože se v něm dozvíš takový dvě hlavní věci a bude složeno ze dvou částí. První část bude o tom, jak díky svýmu správnému nastavení a přístupu pobláznit holku. A potom druhá část, jak ji pobláznit už konkrétně díky svýmu chování. Jinak moje jméno je Jakub a jsem zakladatelem projektu Dynamic Education, který už roky mění chlapům životy. Pomáhá jim získat sebevědomí, naučí je seznamovat se s opačným pohlavím, a to velmi úspěšně, a taky samozřejmě získávat a vytvářet skvělý vztahy. A má obrovský přesah do mužského seberozvoje. Takže bez nějakého dalšího protahování, pojďme se pustit do samotného videa. Pojďme se tedy pustit do první části. Jak ženu pobláznit v rámci svýho nastavení? V první řadě existuje jedno platné pravidlo, a to zní následovně. Kdo víc emočně investuje, ten je víc poblázněnej. O to se to všechno odvíjí. Když si vezmeš, tak chlapy, naprostá většina chlapů, dělají základní zásadní chybu. A to je ta, že hned od začátku, od první chvíle, a ještě vlastně předtím, když si ženu vyhlídnou, tak daleko víc emočně investují než ta žena. Tím pádem už ani nedávají prostor té ženě je uhánět. A když si nad tím zamyslíš, úplně logicky, pragmaticky, realisticky, to je jedno, tak si vezmi, že každá krásná žena má v okolí hromadu mužů, který jsou z ní poblázený, který se jí vyznávají, nahánějí, je to z nich úplně cítit, protože i když si chlap myslí, že to na něm není znát, že to není poznat, tak je. Ta žena úplně cítí, jak je k ní přimknutý, jak se k ní lísá, jak prostě je z ní hotovej, jak v něm proudí ty emoce, jak by si ji už nejradši vyznal. Ona to cítí, ona to z toho chlapa pozná. A každá žena má hromadu takových nápadníků v okolí. To znamená, komu asi dá přednost? Dalšímu takovému nápadníkovi nebo někomu, kdo je pravý opak. Kdo jí tolik neřeší, neposadí se z ní na zadek a hlavně si ji nebude hned trapně vyznávat a nebude z něj ani cítit to, že by k ní nějakým způsobem extrémně emočně inklinoval. Ba naopak. Samozřejmě si vybere tu druhou variantu. A to i v případě, a zejména v případě, že si bude hledat přítele. Protože to, co žena chce, je, aby si vybrala, respektive já řeknu, vybojovala chlapa mezi těmi ostatními sokyněmi. Protože pokud je to chlap, o kterého je zájem, tak samozřejmě ho chtějí další ženský. A ona je ta, která ho získala. Nechce někoho, kdo se na ní hned od začátku přisál jako klíšťátko. Jako pijavička. A vezmi si, že takovýhle muž, který má potom možnosti, tak samozřejmě, ať ta žena chce nebo nechce, ať si to přizná nebo nepřizná, tak jí se líbí ta představa toho, že na začátku vlastně úplně neví, na čem je. Každá žena, to si pamatuj, to je fakt, i když to ženy možná ne vždycky přiznají. Každá žena chce být poblázněná. Každá žena chce cítit to napětí, kdy si není jistá tím chlapem. Ví, neví, má o mě zájem, nemá o mě zájem, nejsem si jistá, chce ho prostě vybojovat. Jakmile ta žena cítí hned od první chvíle, že ho má naprosto jistý od toho chlapa, tak pro ní přestává ta hra. Je to naprosto přirozený, každá žena to má v sobě. Každá žena chce chlapa, o kterýho je zájem. A který ho si tak říkajíc musela trošku vybojovat mezi těmi ostatními sokyněmi. Takže to je hlavní věc a hlavní důvod číslo jedna, na kterém to vlastně všechno ztroskotává u většiny chlapů, nebo už na tom prvním, a to je prostě to, že chlapy emočně investují od začátku víc než ženy, tím pádem je to úplně nevyrovnaná dynamika a ta žena v tu chvíli automaticky okamžitě ztrácí zájem. To znamená, pokud nechceš být chlap, který bude spadat do této kategorie, tak si tohleto pravidlo pamatuj. Ještě jednou zopakuju pro jistotu, je to tak prostě, že vždycky ten, který víc emočně investuje, je ten, který je poblázněný. A přesně tohleto by měla být žena. Žena by měla být poblázněná do tebe, ne ty do ní. Když už tedy víme ten základ, tak by bylo fér položit si upřímnou otázku. Jaký seš muž? Jaký seš doopravdy muž? Jaký typ muže seš? Protože ty to víš a žena to cítí, žena to vnímá. Spousta chlapů si myslí, že dokážou nějaké věci dobře maskovat nebo skrýt. Ale ženy jsou v tomhletom velmi vnímavý, velmi senzitivní. To znamená, vždycky to nakonec a dost často velmi rychle poznají.
Proto, než něco maskovat, tak je daleko lepší, cennější a vlastně nutný opravdu na sobě jako chlap makat. Protože pokud jsi s náma delší dobu, tak dobře víš, že to nejdůležitější u chlapa v rámci atraktivity není ani vzhled, ani peníze, ale je to chování a jeho přístup k životu. A právě u toho přístupu k životu bych se chtěl na chvíli zastavit v rámci nastavení. Protože to, co je opravdu atraktivní, je to, když je prostě chlap sebevědomý, když má v životě nějaký sny, cíle, ambice, když si prostě za něčím jde. A takovýhle muž má samozřejmě i předpoklad pro to, aby ženu pobláznil nebo ženy pobláznil. Žena se těžko poblázní do chlapa, který v životě nemá žádný cíle, žádný ambice, žádný sny, který nikam nesměřuje. Protože proč taky? Co by s takovým chlapem upřímně čekalo? To znamená, ty musíš makat na sobě. Ale pozor, kvůli sobě, ne kvůli ženám. Protože systém funguje tak, že, nebo tenhle ten systém funguje tak, že pokud je chlap opravdu zaměstnaný tvorbou svýho kvalitního života, tak ty ženy do toho života přitahuje. A ty ženy chtějí být součástí jeho už kvalitního života. A zároveň se mu tak nestává, že by se fixoval na jednu konkrétní ženu. To znamená, to se i váže k tomu předešlému bodu. Zároveň takovýhle chlap je sebevědomý. To znamená, nerozsype se okamžitě jako domeček z karet. Není to prostě sračka. Na druhé straně se vezme, jak šílený je, když chlap kňourá, fňuká, stěžuje si, nebo nedej bože se dopršuje ženy. Častokrát se takový muž myslí, že když třeba tý ženě ukáže, vysvětlí, jak moc ho zranila, že si to uvědomí. Tvrdá realita je taková, že když žena muže zraní, tak necítí smutek. Cítí opovržení, anebo je to úplně jedno. A je to úplně v pořádku a logický, protože chlap, který je fňukna, který nemá osobní hranice a který sebou nechá jednoduše manipulovat, stejně není atraktivní chlap, který si zaslouží super krásnou a úžasnou ženu. To znamená, když se k tomu vrátím zpátky, pokud chlap na sobě maká a má ambice, tak samozřejmě má osobní hranice, tak samozřejmě vytváří určitý, bych řekl, takový životní styl, ve kterém žena chce být součástí. A žena cítí, že takového chlapa nemůže jednoduše manipulovat. A to je další důvod, kdy to v ní blikne a řekne si super, tenhle chlap je jiný než ostatní. Tenhle ten chlap je úžasný. Tohodle toho chci. A okamžitě odsune do pozadí naprostou většinu dalších chlapů, protože on v tu chvíli na té výši. A naprostá většina ostatních chlapů ještě o to více snaží ty ženský líz, takhle tam potom laně za ní lezou příslovečně a doufají, že dostanou trošku její pozornosti. Je to zoufalý. To znamená, proto se musíš jako chlap změnit v tom, pokud se tam ještě nedošel, že musíš makat na svém životním stylu, musíš si vytvořit sebevědomí, dostatečný sebevědomí pro to, aby si uvěřil ve svý sny a cíle a na nich makal a za nimi si šel. Nebejt fňukna, nekňourat, nestěžovat si, nedoprošovat se žen, protože upřímně opravdu nebudou cítit lítost, budou cítit maximálně opovržení. Tohle to všechno má za následek jednu základní věc. Tvůj rámec je silnější, tedy silnější než tý druhý osoby, v tomhletom případě tý daný ženy, nebo žen. Co je to vlastně rámec? Představ si to jako kombinaci tvýho vnitřního přesvědčení, postoje a stylu komunikace. Jinými slovy, jakousi svoji realitu, kterou si nenecháš zbořit. Prakticky se to projeví tak, že jsi prostě neochvějnej, že s tebou její testy vůbec nic nedělají, že máš, jak už jsem říkal, svoji realitu, kterou si nenecháš bourat. Mimochodem, tohleto se prověří už často v prvotní interakci, kde spousta mužů chybuje. Jakým způsobem chybujou? No, že jsou přehnaně přizpůsobiví, že se snaží strašně moc validovat, že jsou reaktivní. A samozřejmě, že nejsou schopní ani víc konverzaci. Pokud máš silný rámec, tak do něj vždycky ta druhá osoba spadne. Vždycky. Krásně to můžeš třeba prověřit, když tu holku provokuješ, trošku koriguješ. My třeba učíme naše studenty, když jdou do klubu, aby se učili seznamovat bez alkoholu, střízlivý. Takže tam je krásný příklad toho, že když držíš vodu, ona má nějaký drink a ty se spolu, nebo vy se spolu bavíte a ty jí řekneš, že je vlastně cool, že nemusíš chlastat, že si to umíš užít bez toho a že všichni ty lůzři, kteří si musí ožírat, aby si něco užili, jsou trapní. V tu chvíli dost často ona řekne, no a já vlastně taky normálně moc nepiju, to jenom dneska výjimečně, nebo já jenom tak jednu skleničku. Proč? No protože máš silnější rámec, do kterého jsi vtáhnul a ona se snaží být taky cool v té tvý realitě. Takže vždycky se to dá velmi jednoduše testovat.
Mimochodem, když mluvím o tom mít silný rámec, tak samozřejmě nemyslím, že by chlap měl být nějaký arrogantní, nebo by tu ženu neměl vůbec vnímat. Mluvím jenom o tom, že správný chlap je opravdu autentický a má jasný přesvědčení a má naprosto jasnou realitu, kterou si nenechá bořit. Je tu další den, jsme na nový lokaci a pojďme se pustit do druhé části videa, která se bude týkat toho, jak ženu pobláznit už v rámci svýho chování. Takže velmi dobře poslouchej. Úplně první věc, první zásada číslo 1 a alfa omega je následující. Její emoční výkyvy tě nerozhodí. Jinými slovy, tvoje štěstí není závislý na její nebo jejich momentálních náladách. Co to konkrétně znamená? Fakt je ten, že naprosto každá žena je bytost založená na emocích a má nějaký emoční výkyvy. Je to normální. Prochází nějakým cyklem. Neznamená to, že je nutně toxická nebo negativní. Je to prostě o tom, že možná měla špatný den, možná se pohádala s mámou, něco se jí stalo v práci, anebo má prostě menzes. Tak nebo tak, je strašně důležitý chápat následující. Jakmile cítíš, že žena má nějaký emoční výkyv, v tu chvíli ty zůstáváš naprosto klidným. Nehroutíš se z toho. Protože právě v tu chvíli, kdy ona se cítí jak malá vystrašená holka, tak potřebuje vedle sebe mít chlapa, který je silná osobnost, aby mohla věřit jeho mužnosti. Aby mohla věřit tomu, že i když ona se necítí dobře, tak ten chlap tam je a nerosype se z toho. Obrovská chyba, kterou dělá hromada chlapů, je ta, že jelikož jejich štěstí je závislý právě na té náladě té ženy, tak v tu chvíli oni se z toho hroutějí. Ptají se, co se děje, sami pomalu brečej a jsou z toho úplně v háji. A to je chyba, protože v tu chvíli ta žena cítí, že se o ně nemůže opřít. Takže ještě jednou. Zásada chování je následující. Když žena prochází nějakým emočním cyklem, ty zůstáváš naprosto klidným. Naprosto klidným. Dál. Je taky třeba umět být přítomný. Co to znamená? Spousta chlapů, i když jsou se ženou, tak buď pořád myslí na minulost, nebo se obávají budoucnosti, něco pořád řeší v hlavě a ta žena se s nima necítí dobře, protože jsou hrozně roztěkaný a protože nedokážou s tou ženou být v tu chvíli, v tom přítomném okamžiku a vlastně ani nevnímají. Co potřebuješ udělat ty, je být v tu chvíli, když jsi se ženou, naprosto přítomný. Neřešit minulost, neřešit budoucnost, užívat si přítomný okamžik, aby cítila, že tam jsi s ní a že ji vnímáš. Mimochodem, co vlastně holky nebo ženy říkají o takových z těch jejich vysněných mužích? Říkají, já nevím, prostě něco na něm je. On mi prostě rozumí. Nevím, jak to popsat, ale on mi rozumí. Je to přesně o tom, že ten muž je za A přítomný a za B se ze všeho nehroutí. Takže ona, když prochází nějakým cyklem, tak vidí, že ten chlap je prostě pevný jako skála. Ne, že by byl arrogantní, ne, že by na ní kaštal, ale prostě se z toho nehroutí. Ona si projde nějakým svým malým cyklem, uklidní se, je úplně v pohodě a ještě o to víc je potom do dotyčného chlapa poblázněná, je z něho hotová a je šťastná, že ho má, protože tak vnímá silného chlapa. Takže to je úplně první zásada, která opět odděluje zrno od plev. A jakmile tohleto zvládneš a přestaneš mít jakýkoliv nějaký svoje, nebo respektive na základě jejich výkyvů, přestaneš nějakým způsobem, bude z tebe cítit nebo bude vidět, že se z toho hroutíš, tak v tu chvíli vyhráváš. Tu chvíli, a nemyslím vyhráváš nad ženou, ale myslím vyhráváš nad sebou samým. V tu chvíli ona vidí a cítí, že jsi silný jedinec, může tě věřit a ví, že se vymykáš tomu běžnému průměru a je do tebe a zůstává do tebe poblázněná. A naopak, poblázní se ještě víc. Další a neméně důležitý přístup je následující. Oceň ji pouze za dobrý chování. Jinými slovy, nedávej pozornost ani chválu, když si to nezaslouží. Oceň za dobrý chování, to by na první pohled mohlo znít trošku zvláštně, že jo? Ale vezmi si, kde naprostá většina chlapů chybuje. Chybují v tu chvíli, kdy žena se nechová pěkně a oni jí dávají zbytečnou pozornost nebo dokonce chválu a akceptují tak její chování. Pojďme si to uvíct na nějakém konkrétním příkladu. Řekněme, že chlap si začne se ženou dopisovat. A začne tak, že jí začne lajkovat tunu fotek na sociální síti, to znamená, už tu chvíli dává obrovskou pozornost. Píše jí dlouhý zprávy, tam se na ní rozplývá a nějakým zázrakem se mu podaří tu ženu dostat ven. Jinými slovy, domluvit se s ní na schůzku. Už tu chvíli jí věnoval spousta pozornosti a vynaložil spousta úsilí na to, aby jí chválil. S tou ženou se domluví, že jdou ven a ta žena mu na poslední chvíli zruší schůzku s tím, že mu sdělí, napíše, že toho má hodně, že někdy jindy. A takovýhle muž často udělá chybu, že ještě pomalu začne chválit, že je úžasná, jak toho má hodně, jak má plný program a že to je v pořádku a zeptá si, kdyby teda jindy měla třeba čas. Co jí tímhle tím učí? No dávají zbytečnou chválu a pozornost za její špatný chování. Tím pádem ta žena vidí,
že ji akceptuje to, že mráhá jeho časem a že nemá žádný osobní hranice tenhle ten muž. Jiný příklad může být, když se bude snažit žena vyrůpat si něco jak malý rozmazlený děcko. Pokud vidí, že mu u toho chlapa projde a že ještě kolem ní kluše, aby se jí zalíbil, tak si na to zvykne. Ale pokud vidí, že jí to naopak u chlapa neprojde, že si u něj nic jen tak nevydupe, tak ho bude respektovat a nebude to ani zkoušet. A to je přesně ten zásadní rozdíl. Naopak ta žena by si měla pokládat aspoň čas od času otázku. Ne jako, co ten muž pro mě udělá, ale co bych já pro ně měla udělat, abych o něj nepřišla. Jakým způsobem by se já měla chovat? Co bych mu měla dát, abych o něj nepřišla? Možná víc pozornosti, víc sněhy, víc sexu. Ona by si měla tyhle ty otázky pokládat. U muže, do kterého není poblázněná, si tyhle ty otázky nikdy pokládat nebude. Nemá to zapotřebí, protože ví, že o něj nemůže přijít. Nemá strach, že by o něj přišla, ať se bude chovat jakkoliv. Protože ví, že její chování vždycky projde. Protože on vždycky za ní přikluší jak malý pejsek. To znamená, ona musí cítit, že pokud by se nechovala hezky, že o toho muže přijde. Na druhé straně, jak jsem říkal, je ale taky třeba jí opravdu upřímně ocenit, když se chová hezky. Protože ona musí vidět, že to má smysl. Musí mít nějakou motivaci. Pokud bys to bral tak, že ona se bude pořád chovat krásně, ty to bereš jako samozřejmost a nikdy nepochválíš, nikdy neoceníš, nikdy nevěnuješ pozornost, tak ji to taky logicky přestane bavit. To znamená, ona musí vidět to, že když se chová hezky, slušně, což by se měla chovat v 99% času, tak ji potom čas od času samozřejmě krásně oceníš. Ale pokud se nebude chovat hezky, tak ji neoceníš. Nebudeš jí dávat chválu, nebudeš jí dávat pozornost. Ženy jsou závislí na pozornosti. Když jí vezmeš pozornost, bude se jí dožovat zpátky. A když vidí, že jí nedostane jen tak, tak se bude snažit si jí zasloužit. Takže tohle to je strašně podstatně důležitý. A stejně tolik jinak skvělých a úspěšných mužů v tomhletom bodě strašně moc chybuje. Prostě dávají hned od první chvíle ženský pozornost a chválu, aniž by si to jakkoliv zasloužila. Mimochodem tohle to platí v seznamování kdekoliv. Pokud jdeš po ulici a přijdeš za tou holkou, tak jí můžeš dát kompliment. Ale pokud ji tam budeš další 10 minut chválit, tak je úžasná, nebo budeš chválit nějakou kolegyni, jak je skvělá, úžasná, nebo budeš chválit holku, s kterou začínáš radit a pořád ji budeš líst do zadku, tak to k ničemu nevede. Ona tu tvoji chválu stejně už ani nebere vážně. A ty by si taky neměl, protože je to snaha zalíbit se. Takže znova opakuju. Zásada je hrozně důležitá a to je ta, že oceň ženu pouze za její dobrý chování. Jinými slovy, nedávej pozornost a chválu, pokud si to nezaslouží. A to nejlepší nakonec. Tvůj čas je odměna, ne samozřejmost. Tohle jsme částečně nakousli v té první části videa, kde jsme se bavili o správném přístupu, nastavení, osobních hranicích a tak dále. A zároveň trošku před chvilinkou jsem o tom mluvil, ale ještě jednou, v zásadě. Proto, aby se holka do tebe pobláznila a zůstala poblázněná, tak musí vidět, že jí čas nevěnuješ automaticky. Musí cítit, že máš na výběr. Jinými slovy vidí, že ty jako člověk máš zajímavý život, že se v tom životě pořád něco děje. A říká si, tyjo, on má zajímavou práci nebo podnikání, spousta přátel, koníčků, aktivit. A ví, že chce být součástí už tvýho skvělého života. A protože ví, že by si svůj čas mohl věnovat komukoliv, že máš možnosti, jakýkoliv aktivitě nebo jiným osobám, tak si o to víc tvýho času váží. To je naprostá zásada. Takže ještě jednou, žena chce být součástí už tak skvělého života chlapa, který ho žije i bez ní. Chce, aby jí věnoval čas, ale musí cítit, že ten čas je nějak zasloužený. Takže to bylo dnešní video. Pokud tě bavilo, tak dej tomu like, napiš dolů koment, co ti dalo. A pokud tě zajímá, jak se s náma víc učit, tak se podívej na náš web dynamiceducation.cz, podívej se, jaké služby nabízíme a budu se těšit u dalších videí. Měj se krásně.